Dobrý den, kolegyně a kolegové, mé jméno je Radim Boháč a jsem předsedou Akademického senátu Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Právnická fakulta je specifická tím, že na rozdíl od jiných fakult má pouze jeden magisterský studijní program a žádné bakalářské studijní programy. Ten magisterský studijní program se jmenuje Právo a právní věda a jde o pětileté nedělené magisterské studium práva, kdy absolventi potom vykonávají specifická právnická povolání, jako je soudce, notář, advokát nebo státní zástupce. Vedle tohoto magisterského studijního programu na fakultě můžete studovat doktorské studijní programy. Máme 13 doktorských studijních programů v češtině, odpovídající jednotlivým vědním právním oborům a jeden doktorský studijní program v angličtině. Moje jméno je Karel Havlíček, nastupuji do druhého ročníku naší fakulty a nelituju toho, že jsem si fakultu vybral. Ani jednou jsem to nelitoval, mimo to, že máme fakt strašně zajímavé předměty, strašně zajímavé učitele. Ahoj, já jsem Naty, teďka jdu do třeťáku a na právech jsem skončila úplnou náhodou. Ale musím říct, že jít na práva je jedno z nejlepších rozhodnutí, které jsem kdy udělala. Já si myslím, že právnická fakulta je specifická v tom, že jsou zde skvělí studenti a skvělí učitelé. To si myslím, že je totiž to nejdůležitější, co správná fakulta univerzity má mít. To znamená studenty, kteří studují a chtějí absolvovat ty příslušné studijní programy, a učitelé, kteří ty studenti chtějí něco naučit, chtějí jim něco předat. A v tom si myslím, že naše fakulta je dobrá. Pro mě je studium práv hlavně o přehledu. Každý obor má svou vlastní právní stránku. A když vystuduju práva, tak ze mě přece nemusí být advokát nebo soudce, ale mám strašně hodně možností. Já jsem třeba přes fakultu dostala možnost vycestovat na Sicílii na letní školu vesmírného práva a tam jsem se potkala s největšími špičkami tady v tomhle oboru. Diskutovala jsem s nimi na etně. Právnická fakulta je specifická zase v tom, že máme jednu budovu. Ta budova je poměrně velká, je v centru Prahy a v té budově najdete všechno podle mě, co potřebujete k tomu studiu. Jsou tady velké učebny, malé učebny, samozřejmě kabinety vyučujících, ale máme tady knihovnu přímo v budově, máme tady menzu a tak to bych mohl pokračovat. Prostě ten studijní program, ty jednotlivé studijní programy se dají studovat zde v budově a to si myslím, že je rozhodně pozitivní. Vždycky říkám, že naše fakulta je taková, jakou si ji uděláš. Kdybych to měla popsat jednoduše, tak studium na naší fakultě je hodně individuální a taky může být anonymní. Individuální v tom, že máme velkou možnost, volnost jako studenti vybrat si rozvrh, jaký chceme, můžeme si zvolit vyučující, kteří nám vyhovují, někdo rád diskutuje, někdo radši poslouchá a máme taky ohromné množství volitelných předmětů, které si můžeme zvolit a každý si prostě vybere to, co ho baví. Ohledně přijímacího řízení do magisterského studijního programu Právo a právní věda fakulta využívá národní srovnávací zkoušky od společnosti SCIO. Jednak jsou to dva testy, jednak obecné studijní předpoklady a jednak základy společenských věd. Fakulta klade větší důraz na obecné studijní předpoklady, protože chceme studenty nebo absolventy, kteří mají právě více schopnosti a dovednosti, méně klademe důraz na ty znalosti, které jsou v těch základech společenských věd. Co bych byl takový můj vzkaz vám, a co příští rok snad nastoupíte do prvního ročníku, je určitě se nebojte kontaktovat svoje starší spolužáky a zeptat se jich na rady ohledně zápisu, ohledně vyučujících, ohledně předmětů, ohledně čehokoliv. Choďte na fakultní a spolkové akce, protože je to fakt mazec. Nyní mi dovolte, abych se s vámi rozloučil a doufám, že se s vámi setkám zde na fakultě, kdy vy budete v pozici studentů a já budu v pozici učitele.